Co vše můžete zažít v Londýně během 3 dnů? Mé jméno je Ash, toto je kanál Ash na cestách a v dnešním videu se dozvíte ty nejzajímavější tipy z mé nedávné návštěvy hlavního města Spojeného království, tak trochu po stopách Harryho Pottera. Letěli jsme z Brna pravidelnou linkou od Ryanair, pěkně nalehko, jen s 2 malými batohy. Není to nejpohodlnější zážitek, ale ty 2 hodiny utečou jako voda. Druhý den ráno jsme hned vyrazili do centra k paláci Westminsteru, projít ty nejznámější památky v okolí, dřív než nás odveze autobus do studií Harryho Pottera. Ubytovaní jsme byli velmi levně, přes Airbnb ve čtvrti Limehouse, asi půl hodinu od centra. Cena za noc vyšla na 15 za pokoj pro 2 lidi, což je skoro jako u nás. Na konec videa pak přidám celkové náklady na jednu osobu, i včetně vstupenky a letenek. Londýn je jedním z nejzelenějších měst v Evropě a tak na každém kroku můžete narazit na nějaký park. My se prošli St. James Parkem ve společnosti labutí, holubů a veverek. Je to parádní relax od přeplněných ulic. Výhodou centra Londýna je i to, že všechny důležité místa máte relativně blízko k ruce. Pěšky jsme tak zvládli obejít Westminster, Buckingham, Piccadilly a zpět k Victoria Station jen za 2 hodiny. Tam nás už čekal stylový double-decker od Golden Tours, který nás odvezl do studií Warner Brothers. Je to zhruba hodina jízdy od centra. V Harry Potter Studios Tour jsme strávili půl dne a zůstali totálně ohromení. I když nejste úplní fanoušci filmů nebo knih o tomto malém kouzelníkovi, i tak vás množství a velikost kulis, kostýmů, rekvizit, masek, modelů a dalších věcí dostanou totálně do kolen. Pro pravé fanoušky je návštěva tohoto gigantického komplexu splněným snem a rozhodně bych ji doporučil. Určitě si ale pro výlet rezervujte celý den, jedno odpoledne je málo, a my museli poslední části prohlídky uspěchat, abychom stihli autobus zpět. Celá expozice je interaktivní. Můžete se například virtuálně proletět na koštěti nebo projet v kupé Bradavického expressu. V areálu jsou i mraky stylových restaurací, obchody s merchem a my tak nevynechali příležitost ochutnat bertíkové fazolky nebo čokoládovou žabku. Ceny jsou samozřejmě trochu vyšší a tak si připravte nějaké úspory navíc, hlavně když sebou berete děti. Samotné vstupné nás vyšlo na 3000 korun včetně odvozu. Myslím ale, že to stálo za to. Teď ale zpátky z Bradavic do Londýna. Večer jsme ještě stihli projít rušný Chinatown a druhý den už vyrazili na Spitalfields Market. Víkendové trhy v Londýně by vydali na samostatné video. Já je můžu doporučit, když už tam jste a obzvlášť, když jste hladoví, tak se na jeden z nich určitě stavte. V každé můžete najít všemožné oblečení a další ručně vyrobené zboží a pro nás pragmatiky také nespočet stánků s jídlem ze všech koutů světa.
Řeknu vám, je to fakt jízda. Kdo by se bál vysokých cen, tak vám můžu říct, že se pomalu blíží ke stejným částkám, které dáte za domácí pečivo nebo pořádnou kávu u nás. Zpět ale k naší další cestě, která vedla do nejbarevnější části Londýna, a to Shoreditch a Brick Lane. Celá čtvrť je jedno velké street artové dílo a nikdy nevíte, jestli to, co vidíte dnes, nebude zítra jiné. Každá malá ulička je něčím zajímavá, tak přikládám jen pár záběrů, které jsme viděli my. Ze Shoreditch jsme se vrátili metrem zpět do centra k zastávce Tower Hill, podívat se snad na nejikoničtější místo Londýna. Ovšem ještě s malou odbočkou. Dali jsme na doporučení a prošli se ve stínu mrakodrapů na kouzelné místo St. Dunstan in the East Church Garden. Tyto zbytky původního kostela, který při požáru vyhořel, jsou oázou klidu v jinak hodně rušném centru. Čas se tady doslova zastavil. Jen pár kroků od něj jsme pak mohli dojít k břehu Temže, abychom mohli obdivovat tu nejznámější památku Londýna. Pachála na to, ať někomu nezavazíte selfiečku. Teď už ale zpět od památek k něčemu praktičtějšímu. V Camdenu jste z centra za necelých 20 minut a jestli se nejde dobře najíst, tak asi tady. My jsme šli ulovit vyhlášený croissant od Philippe Conticini. Chutnal parádně a kde se nechce moc zaplácat, tak si ten jeden dá na plus s někým dalším. Je fakt obrovský. Celý Camden je divoké a pouzlující místo, takže případní introverti se musí trochu psychicky připravit. My odcházeli na jezení, ale i pěkně vykoukaní, jak jsme nestíhali, co vše se kolem nás děje. Určitě nevynechejte návštěvu místního Cyberdog shopu. Můžete si koupit třeba svítící ouška na rave party, nebo se chvilku cítit jako ve hře Cyberpunk. Nás čekala poslední den a tak jsme navštívili čtvrť Canary Wharf, která byla jen kousek od našeho ubytování. Trochu ukryté tu najdete Crossrail Place Roof Garden, malé, zelené a kouzelné útočiště uprostřed obchodní čtvrti. A naše předposlední kroky před odjezdem na letiště vedly do Britského muzea. Tady si ale dovolím malou odbočku a jeden tip pro cestování Londýnem. Využívejte metro, jak jen to jde. Je to relativně levné, jednoduché, stačí se jen odpípnout platební kartou u turniketu a za chvíli jste na místě. My používali apku Citymapper a můžeme jen doporučit, link máte dole v popisku videa. Ale zpátky do muzea. Bylo nám jasné, že toho nestihneme moc. Podobně jako u Harry Potter Studios potřebujete nejméně celý den, abyste vůbec prošli ty nejdůležitější expozice. A na jednom z nejstarších trhů v Londýně, Leadenhall Market, uzavíráme téma našeho videa. Právě zde se totiž natáčela též jedna ze scén z filmu o Harrym Potterovi. A nakolik nás výlet vyšel? Zhruba 10 000 na osobu úplně ze všudy, včetně vstupenky a letenek. Děkuji všem, kteří jste s námi vydrželi až do konce. Pokud se vám video líbilo, tak budu rád za odběr a napište mi do komentářů i vaše tipy z Londýna, případně pokud vám třeba video pomohlo a rádi byste viděli další podobné. Díky moc a uvidíme se příště.